Pan náměstek Smrček. Já si myslím, že na to nebude reagovat, ale po předcházejících diskutujících se musím vyjádřit. Slova paní zastupitelky na její přístup nebo náhled na tuto záležitost z hlediska diskuzí, které probíhají většinou elektronickou formou, je jedna věc. To, co tady bylo konstatováno, Ministerstvo kultury neprohlásilo tento soubor za novou kulturní památku. Byla to iniciativa určité skupiny lidí, která združila dohromady přednádražní prostor, který je ve stavu, jakém je, a to kdokoliv z nás může říct, že to nemůže být kulturní památka, asfalt, který tam dneska je rozpraskaný a roste z toho tráva. Dali do toho dva stožáry a dali do toho směrník. A oni združili dohromady tu myšlenku, ano, toto do všechno dohromady musí být řešeno a řešili to záměrně takto, aby zablokovali projekt. Ať si to řeknu na rovinu, je to tak, aby ho zablokovali celý, tak jak dneska je. A jak bylo přečteno, a já s tím bytostně nesouhlasím a můžu to potvrdit zápisy z jednání s Českýma dráhama od počátku, kdy tento projekt se tvořil, že město Havířov nechtělo bourat nádraží. Říkám to tu už po desáté, říkám to stále v médiích a stále nám je podsouváno určitou iniciativou lidí, že město chtělo zbourat nádraží. Není to pravda. Od počátku to není pravda. Konečně, až média napíšou pravdu. Máme to zargumentováno v zápisech z jednání s Českýma dráhama od počátku. Můžu to ukázat i novinářům, ať si to přečtou. A dneska zase je nám podsouváno, že se chceme mstít za to, že nebylo zbouráno nádraží. Město Havířov nechtělo bourat nádraží. Zopakujme si to nahlas. O to tu opravdu nejde. A v tomto materiálu opět o to nejde. Řešíme tady umělecké, možná umělecké dílo, které je v technickém stavu, ve kterém dneska je. Řešíme směrník, neřešíme nádraží, prosím vás. Rozhodujeme o tomto stavu tohoto betonového skeletu, který je ve stavu, ve kterém je. Opravdu jsem nechtěl vystupovat, ale byl bych nerad, aby přesně tyto diskuze, které stále probíhají, nám byly podsouvány, že zastupitelé chtěli zbourat nádraží a teď, když se jim to nepovedlo, tak zbourají směrní a zase média se kolem toho točí, jak ti zastupitelé jsou škaredí. Opravdu to tak není. My nechceme zbourat nádraží, nechtěli jsme zbourat, ale víme, jak k tomu bylo přistupováno při tvorbě projektu. Stejně tak je to i v tomto případě. Směrník z našeho pohledu nemá nic společného s nádražím, prosím vás. Předpokládám, že všichni zastupitelé o tomto takto budou rozhodovat, když se budou rozhodovat o návrhu usnesení, tak jak bylo předneseno a doplněno některými zastupiteli. Děkuji za slovo.